Takže čau, já vás vítám u videa, kde vám ukážu, jak vlastně vytvářet aplikace pro Android neboli hry přes GameMaker. A řekneme si teda, co k tomu potřebujete a ještě další věci. Takže začneme asi tím, co potřebujete. Potřebujete teda Android NDK, všechno budete mít v popisku na stažení. A to je vlastně složka s nějakýma souborama a já je mám na Cčku, protože nevím. A Android SDK. A tady to bude složitější, protože tam budete muset nainstalovat nějaký věci, které já vám teď ukážu. Takže musíte mít tady to zaškrtnutý hrače a prostě si stáhněte všechno, co mám nainstalovaný. Je to update, to znamená, že to mám taky nainstalovaný. Takže já to takhle projedu a pokud vám bude něco, tady nic nemám, asi ne, a pokud vám něco bude chybět, tak vám to nepůjde, protože pak vám to napíše error při vytváření té aplikace. A no, takže takhle to projedu. No, takže to je asi tak všechno, co potřebujete. Takže tady z toho. A to můžu zavřít. A ještě jedna důležitá věc. Jak budete dělat nebo vytvářet tu aplikaci, tak vám to napíše ještě jeden error. Že tam chybí jeden soubor jménem ZPolygon, který je... to musím najít. Kde jsem to našel, kurva? Jo, tady. Tak tady... Já mám teda tady ten, co má 163 KB. Nevím, jestli když tam dáte ten novější, tak jestli to bude mít nějaký rozdíl. Ale prostě to musíte skopírovat a dát to do této složky. Protože tu není, jakoby to, a potřebujete ho. Aha, tak to je to 163. Jo, tak to je ten mám. Z 20.0. No a potom ještě JDK, což je vlastně Java Development Kits, nebo tak něco. To potřebujete jenom nainstalovat. Jako. Tam už nic jiného řešit nemusíte. A jo, a ještě tady ten vlastně GameMaker sám o sobě. Tak ten pokud nemáte, tak vám ho taky tam dám. A normálně to rozbalíte. Tady na to kliknete a potom nainstalujete. Vám tam vyskočí taková jako vlastně konzole, která vám tam něco bude psát a vy se tam proklikáte. Potom nainstalujete tady to, co má větší velikost. A žádný klíč k tomu nepotřebujete, je to sice starší verze GameMakeru, ale já v tom žádný rozdíl nevidím mezi 1.2 a 1.4, takže používám tady ten. A teďko přejdeme vlastně od toho GameMakeru. Až se zapne.
Výborně. No, tady už mám nějaký projekty, na to je tom teďko pracuju, na tady to nevím co je, tady to už mám dokončený a tady to mám dokončený, je to teda pro Android, nevím jestli jsem to zmiňoval, asi jo, to je jedno. Tady si prostě dáte new, dáte si sem jméno, já to nechám takhle, dám create a musíte jít ještě sem pod file a preferences do Androidu a tady si musíte dát lokace těch souborů, vlastně teda těch složek jakoby, a já to mám na C, protože já nevím, někde jsem četl, že je to lepší, takže to tam mám a tady prostě to JDK mám v program files normálně, takže potom dáte check a ještě jedna důležitá věc, to je case store, což je vlastně tady ta tabulka nad tím jakoby. A tady si prostě vytvoříte nějaký case store, dáte si sem nějaký své blbůstky, pak dáte generate a potom si to ještě tady ověříte. K čemu to je? Já jakože nevím nějak jakože to, ale je to prostě nějaký jakoby prostě klíč, který tu aplikaci rozezná. Jakoby, když budete mít ten GameMaker tady na tom počítači, nebo prostě na jednom počítači a budete tady mít tu case store, vytvoříte si tu aplikaci, potom budete na jiný počítač, kde budete tam mít case store jiný, tak vlastně tak vytvoříte aplikaci, ale budou to úplně stejné aplikace s tím rozdílem, že prostě budou mít jiný ten case store a když to nainstalujete, tak se to jakoby nepřeinstaluje, ale ten mobil to rozezná jako jakoby další aplikaci, i když je to úplně stejný. Takže je to vlastně, pokud to pak chcete dát na Google Play, tak prostě asi tak no. No ale musíte to mít stejně, takže jinak jakože nevím, jak to vysvětlit jinak. No, a to je teda k tomu nainstalování toho GameMakeru. Vlastně první takový díl. A příště si ukážeme, jak na základní funkce, jakoby tlačítek, jak si ukážeme vlastně, jak udělat tlačítka. Vlastně pokud nikdo ještě neví, jak se dělá pohyb, tak pohyb vlastně do toho. No a ještě něco vymyslím do příště, takže se mějte a čau.